konec roku jsem se rozhodl zpříjemnit si výletem do Vídně. A tady máte několik věcí, které za mě musíte vidět, ochutnat, anebo obojí. Z Wiener Hauptbahnhof jsem se přenesl k branám Belvederu a začínám svoji pouť vánoční Vídní, tak snad to bude stát za to. Belveder byl vybudovaný v 18. století jako letní sídlo slavného rakouského vojevůdce prince Evžena Savojského. Dnes slouží jako muzeum výtvarného umění a můžete tady spatřit například polibek. To je ten obraz od Gustava Klimta. Těžištěm výstavního programu jsou rakouská výtvarná díla vytvořená od středověku do 21. století. Obdivovat můžete i tradiční zámeckou zahradu. Přibližně ve stejné době, v jaký byl vystavěný Belveder, dal císař Karel VI. Vystavět i barokní kostel svatého Karla Boromejského, a to jako projev díků za odvrácení morové epidemie. Je čas oběda, tak co zkusit třeba nově otevřenýho plachutu na Neumarkt? Co si dát, to je jasný. Hello sir. Hi. I would like to ask you for Plachutas Original Wiener Schnitzel. Sure. Mit Kartoffelsalat. Výnikající. Posilněn vídeňským řízkem se poohlížím po nějakým povyražení. Ideálním místem je zábavní park Prátr. Lidi se sem chodí bavit už od 18. století a jeho nejznámější atrakcí je obří kolo Riesenrad z roku 1897. To se stalo i jedním ze symbolů města. Takže není čas okounět a je potřeba ho vyzkoušet. Snad to nebudou vyhozený prachy. Byly to vyhozený prachy. No ale zase, byla by škoda to šnečí kolo neskusit, když už je člověk tady. Ostatně já ani nemám na adrenalinovější atrakce žaludek, pokud vy jo, tak si tady určitě nějaký najdete. Pro mě už nastal čas přesunout se na hotel, tak doufám, že to nebude žádný psycho. Vypadá to dobře, je to hotel Stefanie, údajně nejstarší hotel ve Vídni. S ranním rozbřeskem je čas vydat se na zámek Schönbrunn, letní rezidenci rakouských císařů. Zámek byl vystaven v roce 1638 v barokním stylu a jeho dnešní vnitřní vybavení je převážně ve stylu rokoka. Na konci zahrady se nad Neptunovou fontánou, vybudovanou v závěru vlády Marie Terezie, tyčí zahradní stavba Gloriet. Z ní si můžete vychutnat ikonický výhled na Schönbrunn s Vídní v zádech. No, takovou krásu je potřeba něčím zajíst a Tafelspitz se jeví jako ideální nápad. A kde trávili císaři zimní měsíce, když ty letní trávili v Schönbrunnu? No, přece v Hofburgu. Hofburg byl nejen sídlem rakouských císařů, ale předtím i králů a císařů svaté říše římské a i dnes je jeho část sídlem úřadu rakouského spolkového prezidenta. Jde o obrovský komplex s několika vstupními branami, z nichž nejgrandióznější je ten z Michalského náměstí. Vedle rezidence letní a zimní mají císaři ve Vídni i rezidenci posmrtnou, kapucínskou kryptu. Císařská hrobka je místem posledního odpočinku panovnického rodu Habsburků, později rodu Habsbursko-Lotrinského, už od roku 1633. Vedle dalších přibližně 150 osob se zde oddává poslednímu odpočinku osvícenská panovnice Marie Terezie nebo oblíbený mocnář císař František Josef I. Ten si dával k vídeňský kávě z moučníků nejradši Kaiserschmarrn neboli císařský trhanec. No, je to velká dobrota, vůbec se mu nedivím. Nezbývá než vytrávit při procházce vánoční Vídní a vydat se pomalu na kutě. Tak, mám před sebou poslední třetí den ve Vídni, překračuju řeku Dunaj a mířím rovnou ke katedrále svatého Štěpána.
Počátky Stephansdomu sahají až do roku 1137, ale jeho dnešní podoba je do značné míry určena významnou gotickou přestavbou, zahájenou ve 14. století vévodou Rudolfem IV. Habsburským. V rámci prohlídky katedrály se můžete nechat vyvízt výtahem na severní věž a nebo se pěkně po schodišti vyškrábat na tuhle ikoničtější jižní věž. Asi není těžký uhádnout, kde byla menší fronta. Z věží si můžete prohlídnout jednak ikonickou střechu katedrály a pak taky Vídeň pěkně z vejšky. Lepší výhled je údajně ze severní věže, ale to jsem neověřoval, protože ta fronta mě odradila. Obvyklou frontu před Café Central jsem si ale vystál, protože tuhle ikonu vídeňské kávové kultury jsem chtěl vidět na vlastní oči. A taky jsem měl už docela hlad. Kavárna je zařízená v novorenesančním stylu a vídeňskou kávu nabízí už od roku 1876. Tak jaký pak zákusek si k té kávičce vybereme? Grüß Gott. I would like to ask you for Wiener Melange. Of course. Und ein Wiener Apfelstrudel. Jawohl. Mit Vanilla Sauce. Mňam. Na místní jablečný štrůdl by se dali 5 ódy. Apfelstrudel. Zer, Gutstrudel. Volnou asociací se tak dostáváme k vídeňské státní opeře. Ta byla slavnostně otevřená v roce 1869 představením Mozartovy opery Don Giovanni, a to za účasti Františka Josefa I. a císařovny Alžběty, přezdívaný Sisi. Dnes jde o jednu z nejznámějších světových operních scén. No, tak jsem si řekl, že udělám takový zajímavý experiment, jestli dělají lepší Wiener Schnitzel u plachuty na Neumarkt, nebo tady u nejznámějšího plachuty na Volksheiler Straße. No, opět kvalita, ale asi u mě zvítězil efekt prvního řízku a trošičku víc jsem si pošmáknul na tom na Neumarktu. Po obědě je čas pověnovat se 2 vedle sebe stojícím ikonickým budovám na Ringstraße. Budova rakouského parlamentu byla vybudovaná v roce 1883 v klasickém řeckém stylu jako odkaz na místo zrodu demokracie. Svojí politickou kariéru tady v roce 1891 zahájil v dresu mladočechů i pozdější první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk. Krátce po něm zahájila svoji kariéru před rakouským parlamentem i Pallas Athéna, bohyně moudrosti, která tady stojí dodnes. Kousek vedle se tyčí budova vídeňské radnice, neboli Rathaus, vystavěná krátce před budovou parlamentu v novogotickém slohu. V radnici má sídlo vídeňský starosta a zemský hejtman spolkový země Vídeň a na vrcholku radnice má svoje sídlo Rathausmann, jeden ze symbolů Vídně, ikonická socha vybudovaná podle císaře Maximiliána I. Zase mi nějak vyhládlo. Myslím, že to spraví tenhle Flammkuchen, neboli alsaský koláč. Vídeň toho nabízí samozřejmě ještě daleko víc, jako například kostel svatého Petra, nesčetné množství muzeí v čele s Albertínou nebo umělecko-historickým muzeem, či justiční palác, z jehož kavárny je údajně krásný výhled na celou Vídeň. Pokud teda nemáte nekonečně času, musíte dobře volit, kam se ve Vídni podíváte a co ve Vídni ochutnáte. Tak, můj vánoční výlet do Vídně se nachýlil ke konci a jaký na mě udělala dojem. Ze začátku to bylo trošku rozpačitý, ale pak se mi tady docela zalíbilo, takže bych řekl, že alles Gute.